Ty vole. Jo, tak tam s tvojí mámou, ty vole, nesem. Běž do píči, ty vole. Běž do píči, vole. Pubertáci skurvený, vole. Neboj se, já si tě chytnu, ty chcipáčku. Co jste, vole, pubertáci, vole. Běž do píči, vole. Mě vyskakou, ne, pubertáci? Skurvený. To si říkám. Budu chránit, ty vole, ještě je, ty vole. Ne, prdeli, ty vole. Ještě zbijou mě, ty vole.